Та не бигор, пане. А бир? А не бир? Бир? Не бир. Не бир, а шмитец. Tak dost. A nebzůste na mě, když spolu nemluvíme, jo? A taky nebubrat. Tak hezek, nedolízejte pořád. Je, pane, jak pak děláte ty brabuňky? Podívejte, trochu nabrá do brčka a fouknou. Pane, říkal jsem nabrát a ne vypít. Pane, vy jste hotová superkoule. A teda, hrajeme si na kosmonauta. Nebojte se, na to že přijít. No, nazdar. To je průšvih. Teď to vezme. Tuhle tady. Asi rovnou do Austrálie. A bez přesedání. Nebo z něj bude lívanec. Pane, kde pak jste? Kam pak jste mi zapát? Je! Ahoj! Co to bylo? Boušek talířek přece. Je, pane, ten si tam se mnou nahoře hrál. Aby byl kamarád pro mě. Jaký bohouš, jaký pak talíř, takových vám udělám tucet. Já vám udělám plný kredenc nádobí. Létající kvedlačka, šlehačka, mixer elektrický, šárek turecký. Vypadá takhle. Jde, byl malinký a hezonkej a hodnej. A já si jdu najít něco menšího. Vy už jste na hraní medvěd moc velký a moc vypečený. Co? A moc vypečený. Se zbláznil najednou do pišišvora. Počkejte, pane, když hledáte něco malinkýho. No počkejte! Prr! Co kdyby jsme to dali zase dohromady a já vám našel třeba trpaslíka? Malinkýho človíčka, pumprlíčka. Je, trpaslíčka, ano, hurá. Jo, u kolína trpaslíka. To nechte na mě, pane, to nechte na mě, deště byly, pak nám uhodili vedra. No prosím, jen se koukněte, určitě rostou. Neváhejte, pane, rozjedeme to na půl. Tak plácneme si. Psst, pane, ticho, tady bývají, co jsem říkal, tamhle pod kapradím. Rostou. Psst,
pane. Opatrně tam dojděte, opatrně koukněte pod list, maskujou se všelijak. Noste všecko, já to přeberu. Asi jen houba. Ukažte, ukažte. Jenom houba. Běžte, pane, hledejte dál. Taky houba. Tak padám, padám. Trpělivost matka trpaslíků. Keca, čistě keca. Je, tady ho máme. A nic mu neukážu. Pořád jen přebírá. Co pak to máte, pane? Co pak to schováváte? Nic. Tak neukážete. Já jen tak jdu. Že by vážně našel trpaslíka? Počkej. A víte co? Zahrajeme si na psa. Huf. Tak a porte. A ahoj. Teda neukážete? Tak, pane, řekl se na půl. No tak dobrá, ukážu, ale nebudete chtít ani na tvrdo, ani míchaný. Vejce. Trpaslíček. Ještě nevylíhnutej. Pane, takhle se vám vylíhne stará bačkora. Co? Řeklo se na půl, tak dejcha taky na půl. A hýbaj, pane. Trpaslíček. Klobouček. Tvrďák, úplně zmuchanej. Vždyť se sotva vyklubal. On se nám zakulatí, víc malinký. A ten hlas, pane, jak Armstrong. Je malinký, víc pepíč. Ajaj, nínej, tatěj, kloboučku náš malej. Tak padám, padám, potřebuje kočárek, ne? A hračky mám dělat taky já. To. Kikiriki! Pane, víte, co asi chce? Udělejte nočníček. Co? Já a nočník? To se ví? Nehraju. Nehraju. Víte, ani nemá z čeho. On nemá z čeho, proto zve. No jo. Aha, má hrát této, pane. No jo, pane, mlíčko doneseme drobečkovi. Dávejte tady na něj pozor a... Ještě už. A ti nezvi, mlíko se nese. Hele, Pepiku, hop, no, hop. No, hotovej sekáč, Pepčo. A teď, Josef, řekni po mně. Má mlas. Má mlas. Už to nesu, broučku, hamihám. Ať jsme tlustý na tři pršty. A hatě. A berany, berany, duc, ču, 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 ču. A čuc. Když mu tak bere, dejte ho sem a jděte znova. A moc ho nehoupejte, anebo... No se víš. Tak, Pepčo. No, to si formát. A hopla, Pepi.
Koukejte, pane. Kam, kam? Stojí, pane, stojí. Už běhá. Kam, kam? A pije sám. Hurá, pane, to chce trochu přikrmit a uvidíte. Na Pepo, dej si. Ham. Ham. Ham, ham. No vidíš. Ham, ham. Chytej, Pepčo. Hotovej brankář, pane. Hodnej, Pepi, moc hodnej. A ty ukaž Pepíku, jak jsi chytrej. Je, chroupe to i z krabicí. A kdo ví, po čem nesloustne? Pepo! Pěkně mu plácáte žaludek. Pepo, fuj! Fuj! Kam? Tup, tup. Pepo, polož to. Je chytrej po mně, ten zvládne všechno. Já vám teď ukážu, co spolu umíme. Pepo, hop. Pozor. Josef, kdo pak si myslíš, že u tebe jsem, co? Mám las. Mám las. Já tě naučím uličníku. Ne, pane, neperte ho. Po dobrým, po dobrým. Pepiku, Pepo. Pepiku, Josef. Jen si leď, ať poznáš, zač je toho roket. A ne, abyste ho štípali. Je ještě malinký. Hele, podzim, pane. Nebrečte, budeme spolu chodit zase do biografu. Koukněte. Ano. Jakej bohouš, jakej pak talíř, takových vám udělám tucet. Já vám udělám plný kredenc nádobí. Létající kvidlačka, šlehačka, mixer elektrický, šálek turecký. Vypadá takhle. Jde, byl malinký a hezonkej a hodnej. A já si jdu najít něco menšího. Vy už jste na hraní medvěd moc velký a moc vypečený. Co? A moc vypečený. Se zbláznil najednou do pisíšvora. Počkejte, pane, když hledáte něco malinkýho. No počkejte! Prr! Co kdyby jsme to dali zase dohromady a já vám našel třeba trpaslíka. Malinkýho človíčka, pumprlíčka.
Je trpaslíčka, ano, hurá. Jo, ukolíne trpaslíka. To nechte na mě, pane, to nechte na mě, deště byly, pak nám uhodili vedra. No prosím, jen se koukněte, určitě rostou. Neváhejte, pane, rozjedeme to na půl. Tak plácneme si. A jedem. Pane, ticho, tady bývaj, co jsem říkal, tamhle pod kapradím. Rostou. Pst, pane, opatrně tam dojdete, opatrně koukněte pod list, maskujou se všelijak. Noste všecko, já to přeberu. Asi jen houba, dbouček. Tvrďák. Úplně zmuchanej. Vždyť se sotva vyklubal. On se nám zakulatí. Víď, malinký. A ten hlas, pane, jak Armstrong. Je malinký. Víď, Pepíč. Ajaj, nínej, tatěj, kloboučku náš malej. Tak padám, potřebuje kočárek, ne? A hračky mám dělat taky já. To. Kikiriki. Pane, víte, co asi chce? Udělejte nočníček. Co? Já a nočník? To se ví? Nehraju. Víte, ani nemá z čeho. On nemá z čeho, proto zve. No jo. Aha, má hrát, to je to, pane. No jo, pane. Mlíčko doneseme drobečkovi. Dávejte tady na něj pozor a... Ještě už! A ty nezvy, mlíko se nese. Hele, Pepiku, hop! No, hotovej sekáč, Pepčo. A teď, Josef, řekni po mně. Mám las. Už to nesu, bro. Mm-hmm.
Tak dost. A nebzůste na mě, když spolu nemluvíme, jo? A taky nebubrat. Tak hezek, nedolízejte pořád. Pane, jak pak děláte ty brabuňky? Podívejte, trochu nabrá do brčka a fouknou. Pane, říkal jsem nabrát a ne vypít. Pane, vy jste hotová superkoule. A teda, hrajeme si na kosmonauta. Nebojte se, na to žebří. No, nazdar. To je průšvih. Teď to vezme. Tuhle tady. Asi rovnou do Austrálie. A bez přesedání. Nebo z něj bude lívanec. Pane, kde pak jste? Kam pak jste mi zapát? Ahoj. Co to bylo? Boušek talířek přece. Je, pane, ten si tam se mnou nahoře hrál. Aby byl kamarád. Ukažte. Jenom houba. Ještě, pane, hledejte dál. Taky houba. Tak padám. Trpělivost matka trpaslíků. Keca. Čistě keca. Je, tady ho máme. A nic mu neukážu. Pořád jen přebírá. Co pak to máte, pane? Co pak to schováváte? Nic. Tak neukážete. Já jen tak jdu. Kdyby vážně našel trpaslíka? Počkej. A víte co? Zahrajeme si na psa. Huf. Tak a port. A ahoj. Teda neukážete? Tak, pane, řekl se na půl. No tak dobrá, ukážu, ale nebudete chtít ani na tvrdo, ani míchaný. Vejce. Trpaslíček. Ještě nevylíhnutej. Pane, takhle se vám vylíhne stará bačkora. Co? Řeklo se na půl, tak dejcha taky na půl. A hýbaj, pane. Trpaslíček. Yeah.